vždycky. Nebo možná, kdyby se byli trošku prdlí, tak by to bylo lepší, pak to se nemůže pak nic smát, jako, že jo, jasně, jo, to je takový jako... Tak. Vy ostatní samozřejmě, co se díváte, tak ta domluvace teďka probíhá nějaké úplně jako k ničemu, protože my jsme to nacvičili, jo? To pak se bude na první dobrou, jo? Oni to teďka mě trošku napítali, aby trošku vás napnuli, že jo? Jo, což je samozřejmě dobře, jo? Prosím vás, ale napínejte to tolik ohně, tak napojí, že možná prasne za chvíli, jako jo? Takže on, jak se za to, chceš ještě dobrý? Ještě prostě budeme napínat? Jo, jo. Poprosíme pana fotografa, paní fotografku, aby to trošku jako zaznamenali, protože to samozřejmě se nedá opakovat, jo? Zase jak říkám, to bude z jedné hory na čisto, Lucka holkne a kluc si ho chytí, jo? My jsme to trénovali, jo? U nás doma v obýváku taky dvakrát nechytli, jo? Ještě by byl potřetí nechytlý, mohla dělat ředitele policie České republiky, ale to se doufám dneska nestane, že jo? Pojďme na to, Lucka nachystaná, Lucka zhodu na ruky na to, že je nachystaná, jo? Kluci, vy jste nejde nachystaní, vlastně než Lucka ready? Výborně, výborně, tak pojďme na to. Je nachystaná tombola. Děkujeme nejvíce ředitelovi, pánu číslo 10, který si